Čau Kobylu, já jsem Tývena a vítám vás u takové informační pozvánky. Ale o co se bude přesně jednat, tak se samozřejmě dozvíte, ale až po intru. Ano, jak jsem řekl v úvodu, tak bych vás chtěl tím oficiálně pozvat na můj druhý kanál, kde budu dávat pouze takové random shit vlogy z mého života, anebo méně důležité informačky, které samozřejmě nebudu chtít dávat semka na můj hlavní kanál. Vedlejší kanál, který se jmenuje Tývena Live, byl založen nedávno, a to 12. března 2015. Kdo mě samozřejmě sleduje i na mé facebookové stránce, tak se o mém druhém kanálu dozvěděl ještě ten den. Protože se jedná pouze o random videa, tak samozřejmě nemůžete očekávat, že by videa tohoto druhu měli nějakou extra výbornou úroveň anebo i kvalitu. Random shit vlogy natáčím na Huawei Ascend P7 a random videa nebudou mít jak intro, tak outro a vlastně i žádné anebo pouze ojedinělé střihy. Takže pokud mě chcete poznat i tak trochu po té mé osobní stránce, tak mi na můj vedlejší kanál dejte odběr, ale v žádném případě neočekávejte, že by má aktivita byla dost častá. Jenom přece random shit vlogy budu natáčet jen tehdy, pokud budu chtít něco říci, anebo vás o něčem informovat. V další řadě bych chtěl oznámit, že definitivně nebudu tuto sobotu na ostravském Craftconu. Ale abych to alespoň malinko odčinil, tak bych chtěl udělat tuto sobotu takový menší sraz v Brně, kde bychom si mohli pokecat a s lidmi 18+ si dát i nějaké to pivko. Proto by mě zajímalo, zda byste o takové setkání měli skutečně zájem, i kdyby tam přišel třeba pouze jeden anebo dva. Bylo by to tuto sobotu, ale bohužel čas ještě upřesním oficiální pozvánku, kde bych upřesnil, kde bychom se vlastně sešli a hlavně v kolik hodin. Ale od vás chci pouze jediné, abyste mi dolů do komentáře napsali, kdo z vás by o takový menší sraz stál a chtěl by dorazit. To jen tak pro upřesnění, abych viděl, zda by to mělo smysl dorazit, anebo ne. V tuto chvíli to máte pouze ve svých rukou. Tak a to by bylo z dnešního krátkého videa skutečně všechno. Nezapomeňte se podívat dolů do popisku tohoto videa, kde najdete všechny moje sociální sítě, kde mě můžete sledovat, aby vám nic neuniklo. Tak se tedy mějte a budu se brzy těšit u dalšího videa. A hlavně nezapomeňte se množit a mějte se rádi.